Já bych vám chtěla představit Terku Kajprovou, která nebylo jí lhostejný, co je okolo ní ve městě. Řekla, co se jí tady nelíbí, zapojila se do projektu Co tě sejří a byla vybraná jako jeden z pěti projektů, aby zlepšila ve svém okolí něco, co se jí nelíbí. Po domluvě s lidma ve městě, protože jsme chodili i mezi lidma ve městě, co by změnili, tak jsme se rozhodli, že změníme právě tady park u Bitexu. Jednali jsme s městem o tom, ve vzájemné spolupráci jsme se domluvili za to, co nám teda dovolí, co můžeme udělat. Terka v rámci projektu na to má 20 tisíc. Domluvili jsme se, že koupíme velký odpadkový koše, protože tady to hodně chybí, zvlášť tady na rohu u pošty, u zastávky a tak, takže pořídíme velké odpadkové koše. Přibude i jedna nová lavička s opěradlem, aby to bylo trošku pohodlnější. Ty stávající lavičky nabarvíme, aby byly trošku ozdobenější. Město se zavázalo, že některé lavičky opraví ty sedací plochy. No a potom se pustíme do odpadkových košů, které chceme, aby byly barevnější. Tak pomáhají mi jak mladí děti ze základky, tak spolužáci z poligrafky a všechno to vlastně dělají děti dobrovolně. Asi 2 hodiny a mě to tady strašně baví, protože škrábali jsme a natírali, musí se vždycky natřít 2 vrstvy a to je všechno. Budeme ještě měnit koše a natírat. Koše. No, asi 3/4 hodiny a bavilo mě to. Bavilo mě to kvůli tomu, že můžu pomoct městu a tady klubu Zavináč.